Ahoj. Já vás zdravím. Dneska je nádherný, slunečný podzimní bike. Tak mám po 24. Tak se jedeme trošku protáhnout. Teď se blížíme ke golfu. Opsa, hejsa. Teďko jedeme přes místní ústecký golf resort. Jako starají se tady o to pěkně. Jsou tady nádherný výhledy. Je tady oficiální cesta, takže zavřít to nemůžou. Jenom to mají takhle oplocený proti zvířatům, aby jim to tady nezryli. Ale samozřejmě cesta tady je. A pojďme se juknout na ty panorámata. No, není to nádhera. Opravdu. Opravdu. Fešák. Jsme přímo vedle areálu ústeckého letiště. A je to taková zadní cesta do Chlumce přes dálnici D8, která bude zápětí víc. Co říkáte? Není to nádhera, ten podzim?